Takže čau lidi, vítejte u dalšího videa. Dnes budeme natáčet Minecraft GC na mobilu. Je to fakt jako úplně normální, ale dnes si jdeme zahrát Spleef. Nějaká ta minihra je určitě dobrá, takže... Ale Pikachu. No, pardon. Takže jsem zpět, pardon, byla jenom reklama. Co to tady zase udělali? Ježišmarja. Jo, jdeme teda na to, nechápu, co tady oni udělali. Jo, a kdo neví, už mám i nějaký textur packy, takže bychom to mohli s nějakýma pak i hrát. A jinak mi se s nima špatně teda hraje. Já musím zahrát Spleef na dortu. Jakoby to je docela hodně dobrá, ale jakoby vybuchu, ale za 3 sekundy to dá. A jdeme na to. Co to je to? Co to mám za to? Kurňa, pardon. Počkejte chvilku, já se to musím dostat. Takže pardon, je to trošku se to jak bugalo a... Takže pardon fakt, ale... Já si napíšu heslo, počkejte chvilku. Takže heslo máme napsaný a... Takže pardon za to teda, že jsem to musel střihnout, protože já jsem jakoby... Víte, jak to myslím. Jsem to bugalo prostě. Teď to máme... Haha. Jedem. Toto je lol. Ježiš, zase efekt. A jinak to je teda, připomínám, Minecraft GC. Když tak si to na Google Play můžete stáhnout zadarmo a hrát multiplayer s kámošema. Což je taky hodně dobrý. Třeba když si uděláte svět a můžete si prostě stvořit váš vlastní server sam úplně zadarmo pro miliardy prostě lidí, jako my jsme měli třeba s kámošema ve škole a tak. Opičko. Čušla. Já se nevyšlo, tady je další Kur! Já docela umím tady podkopávat, ale jinak ono to je vyšla dvojka. Kurník! Tak jsme tady sami, no. A když tak si můžeme zahrát survival, když tak s nějakýma textur packama, ale to si když tak vemte, jestli chcete nebo nechcete. Když si tady udělám takovýho zabraný, jestli dám. Já si, pardon, že jsem teďka nemluvila, ale já jsem se teďka soustředila na to podkopávání mezi námi, aby jsme se nestřetli. Což taky nechci, protože já nechci být jakoby prohrát, což asi pochopitelný. A chci tady udělat, trošku to vyhekovat. Dobrý, jde to. To je to místo, co hledám. Se to tady můžete tady pár bloků vyhakovaný, že si prostě můžete udělat schody. Já už jsem ty bloky párkrát, to mě on tam byl nějaký člověk, teďka jsem spektátor. Pardon, ale mám rýmu. Tady můžeme vidět i, co máme jakoby teďka to, my to máme zatím na nekonečno. A mě zajímalo, kdo mě teda fakt jako podávám podkopnu, jak to tam tady teďka dole vypadá. Takže koukneme se na... Teďka si můžeme dát, když tak fakt jako
další level ze splývů. Tady ten je taky hodně známý. Tady na ty spici. Ale chvilku počkejte, já tady mám sušenku. Tak jdeme na to. No tohle je prostě pizza. My jsme si počkali na nějaký hráče, ale někdo se tamhle, vidíte ho? Ten portál a kompas. Ten portál je jakoby na menu, ale tady ho máte taky. Takže jakoby jsem rád, že jsme se vrátili prostě do Minecraftu. Už nemusíme hrát třeba jako King of Tyvis. Protože jsem věděl sám ani, že se vám asi ta hra nelíbila, že jakoby to skoro dostává. Jo, já jsem si jenom něco přečetl. Že to nedostává jakoby tolik zhlédnutí, že to... Má neviditelnost. No, musím taky zničit nějaké sklo. Jo, tady je sklo. Neviděl. To snad ne. Pardon, ale ještě jim tu sušenku. Teď jdeme na největší mapy. A teď hrajeme, ježišmarja, na tomhle. To není jako čokoláda, to jsou briky. Ale abych tak rád buknul. Na to se nejde dosáhnout. Ach jo. Tak musíme tamhle přeskočit. To je to nejtěžší, co tu můžu. Jo, kámo. To se mi fakt ještě... Tak co? Jdeme party? Nejde. Máme speedy. Nemyslím jako hacky, ale... To už vám dají hned z začátku. Ale já se prostě musím připravit na to, protože nesmí jsem prostě přeskočit. Já to ničím teďka na místech, jenom kam... Ne! Ne! Ach jo. Jo, ty vole. Pardon, to fakt jako nejde, kurňa. Kurva. Štve mě to. Teď jsme za spektátora, kdo to neví, když tak... A jdeme to prostě zkusit ještě jednou a teď nás to pošle na druhou největší mapu. Jako na další prostě. Nemyslím, jako, že by to bylo srovnaný, to by, nevím. Hele, my jsme pořád na tady. Ale to nevadí, já si tady musíme zlepšit nějaký to skoro, ne? Jo, teď! Ne, počkat. A teď! Dožil si na to fakt! Ty vodo! Pardon. Takže jsme tu prostě zpátky, ale jsme čekali hrozně moc dlouho, než se dva zabijou, protože oni stáli
úplně na jednom bloku. Tak tam prostě přišli nějaký hacker a zahackoval je tam. Takže se bugli, oba dva spadli, takže to bylo nerozhodně. A tohle je ta holka, co tam zůstala a bugla se. No, ten hacker. On tam přišel fakt ale jako hacker a s tou tyčkou tam po nich házel ty ohňový střely a tak. Pak je jim tam zahackoval, že ona se prostě takhle nemohla hejbat, takhle jako takhle se fakt nemohla hejbat, až si jí to pak odhacknul, když se hejbala, takže pak spadla. No a můžu startli a já jsem o tom jako ani nevěděl. John, do pardy. Ale zkusíme ještě jednou ten dort, ale doufám, že se vám jakoby dnešní díly líbily. Pak si uděláme survival, což vás doufám taky bude bavit takováhle řada. A no, když tak vám připomenu, druhý video bude survival. Ale já tady čekám, až tady ty... To je zase ta holka. Já můžu v kolečku ukázat. A co tak je? No má. Nope. Proč to jsou holky a ty jdou prostě po mně? Když já jsem prostě chlap, který to tady stejně všechny vykylí. Pojď. To má heky, on se vypadá. John Cena. Co? Ještě mě to buglo a pytalo. Fuj. Spadni. Díro je to líno. Já dělám takovou pěstí, že tě ani Google nevyhledá. Takovou pěstí, že tě ani Google nevyhledá, hele. Ona mě po mně. No. Uf. Tady takhle si můžu podle mě. Podkopat tady tu malou děv. Pardon, ale tohle prostě... Dělám takovou pěstí, že ani Google nevyhledá. To je taková zima, že by ani venku ten lední medvěd nesýpnul. Fakt ti dám takovou pěstí, že tě ani Google nevyhledá. Počkej, tam něco bylo. Podkopat. Kámo, dopr, kámo, lol, tyjo, pojď. Tak já tě mám takovou fakt ale pěsťovku, že tě fakt ani Google nevyhledá. Že tě možná vyhledá dokonce i Explorer, tyjo. Explorer je blbej, ten nevyhledá nic, jako, ale jako... Co mám jako říct, hele? Děvka versus děvka. To znamená, že jsem nahoře úplně sám? Kámo! Bez holek? Že oni se na mě domlouvají. Ty holky versus chlap, kámo, John Cena. Pojď. A já nevím, proč to má takovýhle... Jako kdyby se vystoupila ta... Jo, vlastně teď mi to došlo, on se to pořád opravuje. Teď jsem poslední, protože tam je ta malá bobka. Tu.
potřebuju, aby ona si už ničeho nevšimla. John, ona bude dole. Co se děje? Ona nepadá. Zabít Míšu je můj cíl. No. A tohle byl asi konec pro dnešní video. Ale nevím, co tam dělá ten. Neukazuji na mě žádný. Ale já mám taky takový speciální hack, jsem si stáhnul, že můžu házet takhle TNT. A to se mi fakt líbí, protože já jsem takový TNT man. Ale na vás to prostě nevybouchne. Já bych tady mohl něco zničit, ale to nechci teďka, protože by mě pak mohli i vyhodit. A jinak ho tady pořád vždycky házím po spavnu. No teď. Ale nejdřív musím jsem si vybral prostě taky TNT, no. Když tak, hele, příště si Fleet. Vyberte si, hele. Tady máme Bed Wars, Capture the Flag, Survival Mode. Jo, tak super. Teďka jsem si přečetl na tu IP adresu, jakoby to jsou jich asi podporovaný servery. Tak si vyberte když tak The Wells, Skywars, Teams, Fleet, Bounty Hunter, Survival Games, Survival Mode, Capture the Flag a Bed Wars. Já bych vám doporučil asi Bed Wars a Survival Mode. Ale jinak podle mě uděláme, když tak no, ještě dneska natočíme Survival, ale vydám to asi zítra, takže v pátek, a to další video bude vydaný v sobotu a pak ještě jedno video bude vydaný až v neděli. Fakt zůstane, prostě od neděle bude prostě na YouTube. No takhle jakoby máme, kdyby budou vycházet videa. Takže se těšte na video v pátek, pak ještě v sobotu, kam jsem to až hodil, a v neděli ještě, takhle čekejte na videa. No takhle dlouho čekejte prostě na videa, protože já vždycky natočím video a druhý den je vydám. Takže se prosím zůstaňte, podporujte, dejte odběr, like, když taky dislike, jestli se vám video nelíbilo, ale budu za to teda nerad, což je pravda. Ale hoďte tam ten like, odběr, no a prostě ať dáme nějaký ten, prostě nějaký rekord, ne? Pojď, tak pojď. Hra. Jo, takže hoďte tam ten lajčík, hoďte tam ten odběr, hlavně ať něco prostě dosáhneme, ať prostě bude moc další prostě být videa z Minecraft GC na Minecraftu. Takže a proto bych se s váma už mohl rozloučit a řeknu vám, hele, čusák!